Nejdřív jsem napsal jména těch nejhorších zločinců, jako bych jich svět postupně zbavoval, aby už žádný z nich nemohl nic spáchat. A zatímco ti provinilí, co si zaslouží být potrestáni, umírají na infarkt, ti méně provinilí, co by ostatním škodili, budou pomalu odstranění nemocemi a náhlou smrtí. Potom, jedině potom se začne svět ubírat správným směrem. Bude to nový svět, bez nespravedlnosti a s lidmi, kteří budou čestní a pracovití. To je svět, který tvořím. Jestli jsi to opravdu udělal, tak ty jsi ten poslední špatný člověk. Nemám tušení, o čem mluvíš. Jsem jedním z nejpilnějších studentů Japonska. Jsem ten nejlepší a nejchytřejší. A já se stanu bohem nového světa. Přesně jak jsem si myslel. Lidé jsou zajímaví.